Zemu, pak dáme ještě Game of Scootu, tak nikam nechoďte. Jeden a barevně vybrat. Který? Já to asi budu podávat radši. Tak postupně. Černý. Jméno a vždycky, ne, jméno, barvu vždycky, jo? Černý. Dobře, dobře. Jako už je šedej, jo? Nebo jsi myslel tam ten? Máte všichni? Bílý. Černý. Červený. I'll be rolling, I like it like this. Not fucking science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Fires up the galaxy up in this. Poslední náramek. Yo. A soutěžíme o mikinu, takže let's go. A best trick vyhrává pevnost. Tomu věř, já vždycky vyhrávám.